Druhý den našeho teambuildingu nás probudila zase Liškova pistole. Opět to byl pěkný výstřel zahajující další kolo našeho firemního tmelení. Myslel jsem si, že se mi celý včerejšek a boje ránoc jen zdála, ale nahá spící Jessica vedle mě utvrdila, že to sen naštěstí nebyl. Pomalu jsme všichni jako mátohy sešli do přízemí, kde se můj šéf Knedla hned obrátil na sedící majitelku usedlosti, mimo jiné naší HR manažerku, paní Slaby Houtkovou. Co bude Jiřinko ke snídani? Naše HR manažerka se na něj nevěřícně podívala a pak vyskočila ze židle snad rychleji než sprinter z bloku na olympijském závodě. Nic nebude, hajzlové! Vychlastali jste mi celý sklep, tak sjeste, co chcete! Poté razantně vstala a odešla z místnosti. Nejprve na dvůr, pak neznámo kam. Podívali jsme se na sebe a beze slov jsme šli vyrabovat spíš a kuchyň. Najedli jsme se docela dobře. Zásoby byly naštěstí dostatečné. Nejen tyto, ale i mnohem zajímavější situace naleznete v nové knize Miroslava Oupice s názvem Naše skvělá firma. Nabídnou vám ji ve všech kvalitních kamenných i internetových knihkupectvích. Více informací k této knize, včetně možného objednání, naleznete také na autorových webových stránkách www.oupic.com. Ještě jednou www.oupic.com. Tak příjemné počtení.